Tak dobrý den, dobrý večer. Vidím, že se mi to podařilo zapnout všechno, i nahrávání, i kameru, i mikrofon. Jenom bych prosil zpětnou vazbu, než se měl se takový zahřívací kolečko, jako vždycky, než se připojí ostatní. Takže slyšíte mě, vidíte mě, máte dobrý zvuk. Dejte mi nějaké hvězdičky, nebo jenom ano, ano, ne, abych případně se podle toho tady zařídil. Jak mě slyšíte, jak mě vidíte? No, zatím mě nikdo nevidí a neslyší, je to tak? Napište mi do chatu, slyším a vidím. Já vítám paní Hanu Cingrošovou, Silomičkovou, no, Lídu, Václava, tak mi někdo napište mi, jestli mě slyšíte. Výborně, z Těžírky slyší a vidí, takže když mě slyší v Hradci nebo u Hradce, tak mě asi slyší všude. Takže já vás všechny vítám u obrazovek, vítám vás dnešní večer. Mám zase krásný den, takový střídavě oblačno, střídavě větrno. Myslím si, že už je to takový druhý den během posledních 14 dní, nebo necelých 14 dní. Padaly tady stromy, dneska i před týdnem. Před týdnem to trvalo 5 minut, dneska to teda trvalo celý den, skoro celý den, ale před týdnem za těch 5 minut to tady nadělalo dost velké škody, ale si myslím, po celé republice nadělal ten vítr škody. Tady bych jenom chtěl upozornit, že prostě jak jsme zranitelní, jak si ta příroda s náma, když chce, tak si s náma prostě dělá, co chce a nezmůžeme nic, nikdo z nás. Ono, předevčírem, jak pršelo, tak jsem si všiml, že potoky stouply a kdyby ještě chvilku pršelo, možná ještě pár hodin, tak zase máme povodňovou kalamitu. No, v každém případě, pokud budeme mluvit o teplotách, tak teploty jsou dost vysoko na to, že je únor. Ale nechme to. Musím trošku osvěžit hlasivky. Takže zahřívací kolečko jsme měli za sebou. Vidím, že jste se postupně připojili. Takže já se jmenuji Milan Trčka. Výborně, u nás v Krkonoších taky slyšíme, je to dobré. Děkuju. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor Skyward Community. Všimli jste si samozřejmě nového názvu. Máte ho i tady na logu. Skyward Community. To je název, který díky rebrandingu jsme přijali. Je to nový název. Minule i předminule jsem mluvil o rebrandingu. Dneska se taky trošku zmíním o rebrandingu, o tom, o změně názvu a o změně image naší společnosti, našich společností. Budeme mluvit. Mám tady zápis z porady kurátorů a top expertů. Budeme mluvit o některých novinkách, jako Ecodům, Šarže, jak se vyvíjí. Budeme mluvit o Inotransu, budeme mluvit o konferenci, o leadershipu. Mám tady zápis leadershipu našeho, o prodeji SVG tokenů, pilotním režimu a tak dále, a tak dále. Taky se zmíním o... Pardon. Já se omlouvám. Dneska to bude jsem trošku horší. Počasí mává nejenom se stromy, ale i trošku s mým zdravím, ale ne tak úplně, trošku, jenom trošku. Přestože rýmečka je prostě smrtelná nemoc pro některé chlapy. Já jsem to přežil zatím, takže pojďme do toho. Začněme třeba zápisem z porady kurátora a top expertů, kde mluvil převážně pan Kudrašov, generální ředitel Skyward Community. Mluvil samozřejmě o
o rebrandingu klasicky. Tady bych chtěl říct, že já jsem, nechci se opakovat z minulého předminulého webináře, chci jen říct, že to asi to nejdůležitější pro nás jsou velcí investoři. A pokud vstupujeme letos na dopravní trh, tak to sebou nese spoustu dalších aktivit a mezi nimi ta nejdůležitější aktivita je příjem velkých investorů nebo velkých investic od velkých investorů. Takže velcí investoři samozřejmě nebudou zvědaví na nějaké recenze, nějaké pomluvačné rádoby chytré řeči na internetu. A my na všechny ty naše názvy máme ochranné známky a pokud by se stalo to, co třeba se stalo v Rakousku nebo v Dánsku, pardon, v Belgii, tak jsme připraveni zasáhnout. Byla vytvořena skupina analytiků, která sleduje aktivity na sociálních sítích. Pardon. Takže to bych byl rád, kdyby jsme si všichni uvědomili. Není to namířené samozřejmě proti nám investorům nebo aktivním investorům, ale mohli bychom se tam někde upsat nebo nechat tam starý název. Takže je potřeba si zkontrolovat všechny naše prezentace. Ono to není jednoduché, já těch prezentací mám prostě mnoho desítek a je to možná přesto. Takže to všechno předělat není jednoduché, ale postupně se do toho pouštím. Vidíte možná i tady za mnou, že roll-up, ještě nemám nový roll-up, ale mám tam ten název, ten původní název zakrytý. I když ještě to není oficiálně přijato, máme na to, jak pan Kudrašov říkal, ještě 3 měsíce, nebo necelé 3 měsíce, takže do 3 měsíců by mělo být všechno vyřízeno. No, takže ta skupina analytiku, ještě se k tomu vrátím, sleduje aktivity na sociálních sítích a pokud dojde k něčemu, co by mělo poškodit jméno Sky nebo jméno naší firmy, tak samozřejmě ta skupina nějakým způsobem zasáhne. A první, co je, tak je pokuta, no a pak samozřejmě to jde k nějakému právnímu řízení. Pokud to bude strana, která s náma nesympatizuje, to znamená konkurenční strana, tak velmi brzy prostě toho nechají. Možná k tomu rebrandingu už by to stačilo. Já bych chtěl připomenout, že minulý týden se setkali ředitelé Sky World Community s panem Junickým. Myslím, že řada z vás poslouchala webinář Františka Solára a že jste si všimli, že František Solár byl nadšený. Byl plný očekávání letošním roce. Byl plný optimismu. Mluvil o tom, že s největší pravděpodobností letos skončí financování všech 15 etap, to znamená skončí 15. etapa, skončí financování podílu s největší pravděpodobností, tak uvidíme, myslím si, že to nejsou tak nadnesená očekávání, protože v tom se shodují většina ředitelů a myslím si, že i na tom videu, pane Vinickému, na tom posledním videu, jak jsem ho minule komentoval, tak jste si toho všimli a bylo to tam jasně patrné. On tam sice nevyjádřil žádné datum, ale mluvil o tom, že to přijde velmi, velmi brzy. No, zároveň musíme říct, že
výstavba dopravních technologií ve Spojených arabských emirátech je velmi drahá, několikanásobně dražší než v Bělorusku. Takže řekněme, že jsou potřeba větší finance, než se předpokládalo, ale v každém případě už se staví další trasa, 2,5-kilometrová trasa. První trasa, jak víte, tak je hotová. A další adresní projekty se víceméně spouštějí, už o tom taky pan Anatolij Junický mluvil v tom posledním videu. No, musím se zmínit o Ecofestu. Bylo rozhodnuto, že Ecofest bude opět v Marina Gorce. Termín zatím nemáme. Nebo jsem si možná nestihl zapsat. Ale ono to je dost předčasné, protože pokud je, tak se může ještě několikrát změnit, tak to bylo předloni. No, to, co nás čeká po Ecofestu, tak je Expo, nebo předtím ještě Inotrans. Já se podívám, jo, ten Inotrans potom přijde dál. A potom nás čeká Expo 2020, kde z Expa bude zabezpečena kvedlová doprava do Šarže, do našeho vývojového centra, nebo do našeho showroomu, nebo jak si to nazveme, kde se budou moci návštěvníci podívat na naše dopravní struktury, na naše dopravní cesty. No, další, to, co zaznělo na poradě lead kurátorů a top expertů, bylo, že Skyward Community vytváří vlastní kryptovalutu, vytváří vlastní systém, kterým si budeme nabíjet naše kabinety, pokud možno bez poplatku. To znamená platební systém bez poplatku. Ta vlastní kryptovaluta bude hotová zhruba do 3 měsíců. To znamená, že si za fiat měnu vyměníme naše tokeny. Tokeny Skyward Community. A ty potom bez poplatku budeme převádět na... budeme s nimi platit balíčky. Víte, že ADV Cash skončila spolupráce s ADV Cash, takže je potřeba vymyslet nový systém. No, další důležitá věc, co jsme zaznamenali, že je hotový test pro nové investory, kde víte, že Igor obvolává nové investory, ale nejenom nové investory, a doplňuje informace, které oni nemají, nebo které nedostali při prvotní investici. A tenhle ten test pro nové investory je zabezpečen tak, že v podstatě doplní otázkami a odpověďmi všechny informace, které potřebuje nový investor znát k tomu, aby mohl třeba dál zainvestovat nebo dál přemýšlet o dalších investicích nebo případně návštěvě našich webinářů nebo konferenci a tak dále. Prostě, aby se nějakým způsobem zapojil. No jinak, v tomto roce dojde k velkým změnám. Já se fakt omlouvám, to jsem netušil. Já už jsem byl z toho trošku venku, ale... Včera to bylo horší. Myslel jsem, že to zvládnu dneska líp. Takže v tomto roce dojde k velkým změnám do financování podílu. O tom už jsem mluvil. Tak, jak to avizoval František Solar ve svém
ve svém webináři potažmo ze své návštěvy panevnického. No, on o tom i pan Junický sám mluvil ve videu, ve svém videu, tak, jak jsem o tom mluvil já posledně na webináři. Takže to je všechno, co nás čeká. Já se ještě vrátím k některým věcem, které jsem možná přeskočil. No, čekají nás nové projekty, Vaková skla, mosty, letištní plochy, humus, ekologické bydlení, vysokorychlostní doprava, Hyper-U a podobně. Na to všechno je potřeba se připravit. Je potřeba se připravit naše struktury, naše sítě na to, že nic nekončí. Budeme o tom mluvit dál ještě za chvilku. Ale v každém případě jde o to, že 15. etapou, jak jsem říkal, nic nekončí. Naopak, tak jak říkal pan Junický, to, co bylo doteď, byla jenom rozcvička k tomu, co nás čeká dál. No, pojďme se podívat na to, co se děje v Šarže. Tady vidíte výstavbu ekodomu. Víte, že na střeše tohohle domu už se odehrálo takové slavnostní sklédnutí prvních jízd našeho Unicaru, že tam byli přítomní představitelé americké univerzity, ale hlavně Sheikh Shariach, nebo vládce Shariach se svým doprovodem. No a dneska už, jak vidíte, se finalizuje na vnitřcích, finalizuje se na střeše a dodělává se dvůr. Tady vidíte nultý kilometr. Ten byl slavnostně předán už před několika týdny za účasti Naděždy Kosarevy a pana Anatolie Junického. Takže už jste to mnozí viděli. No. Tak, snad to bude lepší. Ještě trošku. Takže vidíte, ten ekodům má sloužit jako kancelář, jako kancelář showroomu. To znamená, že se přijedou zájemci svést, prohlídnout. Potom je uvítáme v našem ekodomě, nebo prostě obsluha toho ekodomu je uvítá uvnitř v kancelářích, kde se budou podepisovat smlouvy a tak dále. Já jsem si vzpomněl, když jsem se na tohle díval, na tu výstavbu, na to video, vzpomněl jsem si na ekodům Marina Gorce, to je ono. Já jsem si vzpomněl, jaká nádherná vůně je vevnitř. Víte, že pan Junický nepoužívá žádné laky, že používá všechno, co je slučitelné s přírodou, to znamená ekologicky čisté. A ono to je znát, když tam přijdete do toho domu, tak to je nádherná vůně dřeva. Víte, že ten dům tam stojí víc než 3 roky, ale pořád to krásně, doslova nádherně voní vevnitř. No a jak víte, tam v našem zkušebním poligonu Marina Gorce tam potřebují krb k vytápění, což v Šarži potřeba nebude, protože tam, jak víte, ty teploty jsou samo o sobě dost vysoké, jak v létě, tak v zimě. A je to naopak v tom domě, i když venku teploty budou přesahovat 50-55 stupňů v létě ve stínu, tak v domě bez klimatizace nebo bez toho, aby tam fungovala nebo pracovala klimatizace, tak tam bude teplota kolem 24 stupňů.
v tom nádherném prostředí, v té nádherné vůni. Se moc těším, až se tam podíváme, až budeme moc navštívit ten dům a až si budeme moc vychutnat tu atmosféru. Myslím, že stejně překvapení budou i návštěvníci, kteří budou chtít podepisovat smlouvy a budou objednávat naši technologii. Takže to celé pan Junický samozřejmě plánuje, připravuje. No tady mám další novinku, která mě zaujala. Vidíte, že pan Junický byl zařazen mezi 100 vynikajících vůdců našeho tisíciletí, vynikajících vůdců Ruska, tady když se podíváte, takže byl zařazen mezi lidi, jako je prezident Ruské federace. Já se to ještě radši ověřuju. No. No, tato publikace, já tady přečtu, já tady budu slova citovat, abych to nepoplet. Tato publikace je podporována Státní dumou, Federativní radou, informačním centrem OSN, nadací UNESCO, Mezinárodní akademii pro integraci vědy a podnikání, Ruskou akademii pro bezpečnost, obranu a vymáhání práva, regionální veřejnou nadací Naše tisíciletí a je možné si naskenovat vybrané stránky, které můžete dál používat. Zdá se, že tato slova hovoří o Anatolii Junickém, takže není vůbec překvapivé, že je zařazen mezi vynikající vůdce našeho tisíciletí. A tady doslova cituju, možná ten překlad není tak úplně dokonalý, tak mě omluvte. Stát tak uznal úspěchy autora projektu Skyway a Spaceways při záchraně planety před ekologickou katastrofou, která ji ohrožuje. Tohle si myslím, že je velmi zásadní, protože tady už se ve velmi zásadním materiálu, ve velmi inspirativním materiálu prostě oslavuje pan Anatolij Junický jako člověk, který zachraňuje planetu. Já si myslím, že teď se tady mění ta situace úplně, úplně zásadně, protože víte, ještě nedávno musel prostě utéct z Litvy a prostě spoustu i vědců se smálo tomu, co on podniká. A podívejte se, jak se ta karta obrací, jak se to ze všech stran přeměňuje v kladné recenze a jak zároveň s tím, jak uvádíme naši technologii na trh, na dopravní trh, tak jak se to všechno poskládává. Víte, že jsme se stali součástí programu OSN, víte, že pan Junický se svou string technologií se dostal do mezi úspěšné firmy Ruska, no a teď se dostal mezi 100 vynikajících vůdců Ruska. Takže to je ke knize nebo k publikaci, která vyšla, kde pan Junický figuruje mezi třeba Vladimír Putinem, tak jak jsem naznačil. A to jsou věci, které bychom si měli minimálně pamatovat, to jsou věci, které bychom měli používat i při tom, když zveme další potenciální investory, když jim přibližujeme naši technologii,
Protože víte co, tohleto, když se na jednu stranu dáte ty negativní recenze, které dneska už jsou víceméně směšné, protože to jsou drtí většině jenom lži, nebo výjimečně polopravdy. A když si proti tomu dáte tyhle ty skutečnosti, tak si myslím, že musí mít každý jasno. No pojďme dál, pojďme se podívat na InnoTrans. Čeká nás InnoTrans 2020, tak jak jsem avizoval. Máme za sebou už dva InnoTransy. Já jsem si tady nějaké fotky k tomu přidal. Tady vidíte InnoTrans 2016, kde jsme představili první dvě vozidla, Unibus a Unibike. Tady vidíte ten Unibike se šlapkami, ono to tady je blbě vidět. Vidíte tady i Red Hooka, to je bývalý ministr dopravy Austrálie, který se účastnil prvního InnoTransu, prvního našeho InnoTransu. Měli jsme tam i konferenci, na které jsme slyšeli jeho projev, jeho plány, které má v Austrálii. Víte, že to je Red Hook, je ředitel společnosti Skyway Austrália a že plánuje, že nemá prostě v Austrálii mnoho plánů. Ono zároveň, samozřejmě slyším ty otázky, jak to tam pokračuje. Já vám to řeknu takhle, je to, Austrálie je přeregulovaná země, tak jako v Evropě. Je prostě potřeba se dostat přes tu legislativu, přes ty všechny překážky, které je potřeba zdolat, na celou dopravní infrastrukturu přebudovat, začlenit do toho Skyway a potom stavební povolení a tak dále, a tak dále. Takže není to jednoduché. Úplně jiná situace je, jak víme, ve Spojených arabských emirátech a v dalších zemích, jako je Latinská Amerika nebo Indie a tak dále. Takže jestliže, řekněme, mohou slyšet výčitky, že v Austrálii jsme začínali, ale možná jezdit to tam bude až třeba za několik let, tak prostě to je, ale to není naše chyba, ale chyba legislativy. Tady si všimněte té fotky, já jsem to nafotil takhle trošku z dálky. Tady to je expozice POMA, to je, jak víte, jeden z největších výrobců lanovek na světě, světových výrobců lanovek. A podívejte se, jaký tam byl zájem. Jo? Tady to je obsluha, to jsou dva pánové, kteří se tam starají o prezentace. A oni tam jsou sami. Podívejte se u našeho stánku, tam bylo trvale plno. Vidíte, znovu opakuju, trvale plno. Já jsem měl problém to prostě vyfotit, zrovna tak jako na dalším InnoTransu předloni. To uvidíte za chvilku. Prostě měl jsem problém vyfotit moduly, dopravní moduly, tak abych ještě jsem vysoký, že jsem si ty ruce mohl dát nahoru s tím mobilem, když jsem fotil, ale stejně prostě ty moduly nebyly vidět. Takže to je InnoTrans 2016. Víte, že když jsme vystavovali v 2016 v září, tak ještě nikde nic nejezdilo, nikde nic nebylo, ale oba dopravní moduly jeli přímo do Marina Gorky a tenhle ten první Unibike, první dopravní modul, byl zavěšen a rozjel se 29. listopadu 2016, to znamená zhruba za měsíc, nebo za, řekněme, dva měsíce no, po InnoTransu, protože InnoTrans byl 22. září. Takže pojďme dál, pojďme se podívat na, tohle to už většina z vás zná, tady už jste se účastnili ve větším počtu. To je, jak vidíte, naše delegace, ale delegace jenom jednoho dne, takže u nás tam bylo daleko víc, ale my jsme byli poslední den, protože já jsem tam měl nějaké jednání ohledně Tanzánie.
Byl tam i avizovaný velvyslanec z Tanzánie, ale nakonec tam byl jenom konzul z Tanzánie, ale nevadí. Důležité je, že jak vidíte, všude plno, tak jak jsem avizoval, tohle to jsou fotky před začátkem, kdy pan Junický ještě mohl se nechat fotit sám před svým delfínkem, jak jsme ho nazvali, před vysokorychlostním modulem, já se fakt omlouvám. Takže byla to světová premiéra hromadného dopravního prostředku, který přesahuje rychlost 500 km v hodině. Světová premiéra, znovu opakuji. No, takže velmi, velmi významná událost, velmi vzácná událost. A jsem moc rád, že jsme tam byli. Těch fotek máme spoustu. Nevešly se mně, jsem samozřejmě všechny. Takže pojďme dál. Já se podívám na čas. Ano, 20:31. Já bych chtěl ještě říct něco o, než půjdeme dál na další snímek, o prodeji SVG tokenů v pilotním režimu. Víte, že máme demo verzi nebo testovací verzi, že se to spustilo 10.2.2020 a s Janou, s manželkou jsme si tady vytáhli nějaká čísla. Takže 10.2. se to spustilo. Za první týden se prodalo za 20 000 dolarů. To bylo za celý týden do čtvrtka. Ve čtvrtek se prodalo za jeden den 31 000 dolarů. V pátek se prodalo za 91 000 dolarů. A dnes, respektive včera, se prodalo za 98 000 dolarů, nebo takhle do 14.30 dneska. Takže vidíte, jak to nabírá obrátky. Vidíte, že i bez toho, aby jsme to oficiálně spustili, že přestože to je v pilotním režimu, že to ještě není oficiálně zveřejněno a spuštěno, tak ten zájem je obrovský a denně to narůstá mnohdy i třeba desetinásobně tady z jednoho dne ze čtvrtka na pátek to stouplo trojnásobně, ale oproti těm prvním dnům to stouplo v pátek víc než desetinásobně. Takže to je taková zajímavost, to je potřeba zavnímat, že o naší technologii se ví, o naší technologii narůstá zájem, že samozřejmě mnozí lidé si přečtou na stránkách, na našich stránkách, ale i na stránkách tisku třeba, který pojednává o výstavbě ve Spojených arabských emirátech. Přečtou si to na stránkách OSN v tom programu udržitelného rozvoje. No teďka se k tomu přidaly ty věci, které jsem říkal dnes, před chvilkou. To znamená, že on Anatolij byl vybrán mezi 100 vůdců naší doby, ruských vůdců a tak dále, a tak dále. Takže to jsou významné události. Ono takhle ještě přijde expo, přijde zveřejnění prvních adresních projektů. A to tady nechci nějak avizovat, ale prostě to přijde, neříkám kdy. Začne se o tom psát víc a víc a ty investice se nejenom očekávají, ale už přicházejí. Ty velké investice. Takže to je spojeno s tím, co avizoval pan Junický ve svém videu, tak jak jsem o tom mluvil minulý týden, teda přes 16 dny. To je spojeno s tím, že vstupujeme na trh a že v podstatě máme před sebou velké změny v tomto roce a úžasný rok.
No, takže jestliže v Čechách dneska je zhruba 5 000, ono nás je víc, ono nás je možná skoro 6 000 už, ale já mám tady nějaké staré číslo, 6 000 investorů, tak si pojďme představit, pojďme si uvědomit, že přijde doba, kdy nás bude 5 milionů. Zkusme si představit, že budeme nabízet investice do vakuového skla, do dalších projektů, do projektů, které do dalších dopravních projektů. Zkusme si uvědomit, tak jak jsem třeba před chvilkou tam měl ten snímek, když naši poslanci navštívili Marina Gorku. To znamená, že připravuje se některé věci i tady v Čechách. Ale já o tom nechci nějak předčasně mluvit, jednak nemůžu a ani nechci, protože víte, jak to bylo, trošku jsem mluvil o Austrálii, ono tady to nebude jednoduché, nebude to zítra, nebude to tak jako ve Spojených arabských emirátech, tady se musí překonat řada překážek, ale my je úspěšně zatím zdoláváme a důležité, že ta vůle je a že ta ochota je a že máme, řekněme, podporu z mnoha stran. Takže to je to, co stále, o čem stále mluvíme, tak jak pan Vícky říká, zatím to byla rozcvička, jo, dám to tam zpátky, 5 000 investorů nebo 6 000 investorů, to byla rozcvička, která nás připravuje na to, co bude dál, co se nastartuje letos a jak jsem říkal, pokud skončí 15. etapa, zapomněl jsem možná říct, že spuštění nových adresních projektů není závislé na ukončení 15. etapy, takže už v průběhu například té 15. nebo 14. etapy se začne investovat do nových projektů, do projektů dopravních cest přes SVG tokeny a SVX tokeny. Takže to je ta naše budoucnost. Já jsem si tady vyndal, jenom krátce chci pohovořit o Kiyosakiho cashflow kvadrantu. Vy ho znáte určitě, většina z vás. Jenom bych chtěl upozornit na některé věci, ona o tom bude mluvit Katka Machová na konferenci, ale víte co, to je ten cashflow kvadrant? Tady jsou 4 druhy výdělečních činností. Je tady zaměstnanecký poměr, je tady OSVČ, to znamená, já jsem podnikatel sám na sebe, já jsem třeba řemeslník nebo právník nebo lékař soukromý a vydělávám sám na sebe. Nebo jsem majitel firmy, anebo jsem investor. No, to, co to sebou nese, ty kvadranty, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, to asi znáte. Pokud jsem zaměstnanec, tak můj pán je čas a šéf. Ten určuje, kolik si vydělám. Ten čas nenafouknu, většinou dělám nějakým úkolem nebo na nějakým běžícím pásu, jak se tomu říká. A já jsem znal jedna kamarádka nastoupila někde do Kontinentálu, říkala, že první 3 neděle vůbec nemohla stihnout tu normu a že a denně brečela a tak dále. No a když to pak stihla, no tak si vydělala to, co si vydělala, ale překročit už to nejde. Je to prostě limitovaný a jste pořád v područí. Pokud se osvobodíte, stanete se soukromníkem, bez zaměstnanců, no tak tam určuje, váš výdělek určuje čas. Už tam není šéf, řekněme, ale už ten výdělek je lepší, ale je to pořád určující, je tam pořád určující faktor čas. Pokud jste majitel firmy, tak určující parametr k vašim výdělkům je počet zaměstnanců, ale je to trošku starost, protože sehnat práci pro zaměstnance, odbyt a tak dále, není jednoduché a čím jich víc máte, tak tím jich víc musíte prostě nakrmit v úzovkách a když prostě práce není, nebo když někdo zakázku odřekne, tak máte docela slušnou starost. No ale už to je trošku jiné, ale
Ale víte co, my máme možnost skočit do toho čtvrtého kvadrantu. A to je úplně něco jiného. Tady prostě ten váš výdělek určuje jenom výše vkladu. No, nic jiného. Tady se nemusíte starat o zaměstnance, nemusíte starat o výrobní prostory, protože o to se stará někdo jiný. Tady jste prostě zainvestovali, my jsme všichni zainvestovali. Naše prostředky jsou v nejlepších rukou. Čekáme na první dividendy, čekáme jak na nárůst našich vkladů. No, můžeme se stát investory dvěma způsoby. Buď to zainvestujeme přes burzu několik milionů dolarů třeba, pokud je máme, a čekáme na nějaký 10% vývoz třeba, řekněme, nebo na nějaký dividendy, pokud jsme dobře zainvestovali a pokud jsme zainvestovali do správné firmy a tak dále. A nebo můžeme zainvestovat do startupové firmy, která má obrovský potenciál, tak jako Skyway, a která sebou nese obrovské zhodnocení našich investic. To znamená, že my tady zainvestujeme velmi malou částku a díky diskontu, díky slevě, za kterou nakupujeme podíly společnosti, tak nakupujeme tady v 10 tisících, nakupujeme miliony, řekněme. No, prostě několika násobek, víte, že ty první diskonty, a nebudu mluvit úplně o těch prvních, ale v té páté, šesté etapě to bylo třeba 600 ten diskont, nebo 300 až 600, řekněme. Takže čím dřív, tím líp. Dneska ten diskont je v průměru 30 až 40. U některých balíčků, třeba u Vinotransu, je to až 46. Pořád to je úžasné. Pořád to je o tom, že můžeme za malé peníze nakoupit velké množství podílů. To znamená, za malé peníze si můžeme nakoupit rentu, doživotní rentu, ale nejenom doživotní rentu, ale rentu, kterou budou dědit naši vnuci, naši prostě potomci. Takže to je dobré si uvědomit, vy jste si možná přečetli to všechno, co tady kolem toho je, že tady už je důležitý jenom to, se dostat z té levé strany na pravou stranu. Je to většinou cesta od zaměstnance k OSVČ, přes majitele firmy až k investorovi. Trvá to většinou několik generací, není to jednoduché. A je to prostě dřina. Tady vidíte, že 5% světové populace drží 95% světového bohatství. Jo, takže to, jak říkám, není jednoduché se dostat na tuhle stranu nebo dokonce do toho čtvrtého kvadrantu. Byl bych opravdu rád, aby jsme si to všichni uvědomili, že takovou příležitost, jakou máme my tady, prostě neznám za celý svůj život, tak samozřejmě znám, ale prostě jsem nebyl u toho, nebyl jsem u Bitcoinu, když jsem si ho mohl nakoupit před 12 lety, nebyl jsem u Apple, ale většinou ty firmy, tam třeba nejmenší investice je v 10 nebo ve 100 tisících dolarů, takže stejně bych tam musel investovat přes nějakou páku, přes nějaký Forex, což je velmi riskantní. Takže není to jednoduché. Ale my všichni, co jsme zainvestovali, vy všichni, co se na mě koukáte, co mě posloucháte, tak v podstatě jste ve čtvrtém kvadrantu, což sebou nese velmi bezpečný příjem. Ono takhle, ono, i když bych měl ty miliony dolarů a zainvestoval na burze, tak se může stát, víte co, to je prostě hra, to je vabank. To prostě tak je. Já pár investorů znám, s jedním jsem byl dlouho třeba v Číně a on prostě v ty dny, kdy burza pracovala, teda v ty hodiny, kdy burza pracovala, tak prostě seděl u počítače nebo u mobilu
a prostě pracoval, já bych spíš řekl, že hrál. Jo, a to hrál ve stovkách tisíc korun. Takže během té doby, co jsme byli spolu v Číně, tak se mu zvětšilo jmění o 20 tisíc korun, ale pak to za 2 hodiny spadlo a spadlo mu to oproti začátku, než jsme vyjeli do Číny, těch 3 neděle, mu to spadlo o minus 10 tisíc korun. Takže, jak říkám, je to prostě hra. Je dobrý si to uvědomit. No, možná ještě k tomu cashflow kvadrantu. Tady je nejdůležitější, víte co, aspoň pro mě, je to ta svoboda. Jo? Protože ta svoboda není nikde. Ta svoboda samozřejmě vůbec není, nemáte tu svobodu jako zaměstnanec, nemáte tu svobodu jako OSVČ, protože jaká je svoboda, když já nemůžu být ani nemocný, když já nemůžu ani nedovolenou, protože když jedu na dovolenou, tak nemám příjem. Jo, tady v tom druhém kvadrantu. Tak co to je za svobodu? Jako majitel firmy relativní svobodu mám, dobře, jedu na dovolenou, protože pracují oni, ale jak tam může být dlouho? Může tam být půl roku? No nemohu, protože kdo bude schánit zakázky pro ty lidi? Kdo bude vyplácet mzdy, když prostě ty zakázky nebudou? Kdo se bude starat o výrobní prostory, o ty haly a tak dále, o ten hmotný majetek. Prostě to se unese řadu. Starostí, mám tam spoustu spolupracovníků, kteří spolu rozhodují, můžou mě podvíst, můžou mě, když budu dlouho pryč, tak prostě můžu prostě přijet a nemám nic. Takže ta svoboda doslova jenom tady. Možná bych mohl říct něco ze svých zkušeností. Já jsem měl bytový domy, měl jsem 32 bytů. To je prostě velká starost, přestože vlastně byty vždycky mě evokovalo vlastně nemovitosti, to je ta nejmenší starost, ale není to pravda. Je to pořád prostě starost, když mám Soblibou, teda říkám Soblibou si, ne Soblibou, ale vzpomínám si vždycky na spoustu věcí, když prostě neplatička, samoživitelka po roce, když si dáte výpověď za rok po tom, co neplatí, tak vás dá k soudu. Samozřejmě ten soud prohraje, ona se odvolá, zase ho prohraje, no a takové starosti, nebo vám den před štědrým dnem prostě zavolá, že zase jiná samoživitelka taky, že ji nejde sporák a váš člověk, který se vám stará o ty byty, tak je někde na lyžích, na dovolený. Takže scháníte opraváře den při štědrým dnem. Takže, no a plus další věci. Takže já jsem tady, nechci se moc zapovídat, ale prostě tohleto je to ta největší svoboda, to nejúžasnější, co může být. Opravdu věřte mě, mám vyzkoušené všechno, mám vyzkoušené zaměstnance. Měl jsem přes 20 zaměstnanců, když jsem vlastnil hotel. Prostě, který jsem si postavil a vlastnil ve Špindlu. Prostě všichni vás podvádějí. Tam prostě recepční, číšníci, kuchaři, všichni tam nosí tam svůj alkohol a tak dále. Prostě oni tam přijedou autobusem na sezonu a po sezóně odjíždějí Mercedesem a vy se staráte pořád jenom o to, aby jste měl na jejich výplaty. Takže tolik ke cashflow kvadrantu. Z mýho pohledu, jak jsem říkal, uslyšíte ho ještě na konferenci. A teďka pojďme ke konferenci. Čeká nás 19.4.2020, samozřejmě letos, naše jarní konference, na kterou na vás všechny srdečně zvu. Bude to konference, která se koná blízko Prahy, v Čertousech. Já se podívám, jestli to tady někde
jsem si vyndal, jo, tady. Je adresa je Bartlova 35, lomeno 10, Praha, jsou to Horní Počernice. Je to kousíček od Černého mostu, jezdí tam doprava. Pokud nechcete přijet autem, samozřejmě parkování tam je. Je tam všechno, je tam krásné prostředí, úžasné prostředí. Vidíte, tady jsem vybral některé fotky, tady je i dobovou fotku. To znamená, že to má tradici, svoji tradici. A už za první republiky se tam jezdili lidi rekreovat. Takže všechny vás srdečně zvu na naší konferenci, na naší jarní konferenci. A my teďka tvoříme program. My jsme měli leadership už druhý na to téma, takže tvoříme program, bude tam hudba, bude tam všechno, co potřebujete, bude tam samozřejmě oběd, vstupné bude 850 korun, kde přičemž v ceně je oběd za 195 korun. Začínáme v 9.30 registrací, máme dostupných 100 míst a všichni, jak říkám, jste zváni. Program bude úžasný, bude tam vystupovat mnoho lídrů i se svými vlastními příběhy. Takže se moc těšíme na všechny z vás a očekáváme, že společně naplníme sál, který tady vidíte. No tak to je pozvánka na naší konferenci. Miroslav píše, že ani dron, ani náš dron nemá na sobě logo Skyway. Proč? My to víme povedať. No, tak těch důvodů, ten důvod není jeden, tak víte, že probíhá rebranding. To je první důvod. Druhý důvod je ten, že dron je není dron není Skyway. Dron není majetek nás. My jsme si nezainvestovali do dronu. Dron potřebujeme k tomu, aby jsme mohli stavět Skyway. Dron možná ponese název, kde až proběhne celý rebranding, až budeme stavět. Tak víte, že ten dron máme zatím jeden, že to je testovací kus a že řekněme, až se zapojí do výstavby, až jich bude víc, tak tam nějaké označení bude, ale to je otázka, jaké. Jestli to bude třeba, jako my v Šarži, víte, že stavíme pod názvem SkyPods, jo, není to Sky, ale SkyPods, anebo GreenTech, takže může nést označení třeba GreenTech, jo, pokud bude potřeba ve Spojených arabských emirátech. Pokud budeme stavět v Indii, můžeme stavět zase pod jiným názvem. Já říkám, můžeme stavět, ale měl bych říct, můžou stavět, protože my nebudeme stavět. Adresní projekty nebudeme stavět my. My dodáme technologii. Jo, takže my budeme potřebovat dron k tomu, aby jsme natáhali naši technologii, aby jsme natáhali strunné kolejnice, aby jsme prostě vykonali svoji práci, to znamená dodali technologii. Ta technologie, víte, že se na každém projektu podílí zhruba 20% a přesně to potom budeme očekávat třeba ve formě dividend nebo prostě podíl na zisku z každého projektu. Takže se takhle stačí. Jo. Takže já jsem dneska byl trošku handicapovaný, tak se ještě jednou omlouvám. Je to
asi tak zhruba všechno, co jsem chtěl dneska říct. Samozřejmě ještě znova chci zopakovat, samozřejmě se těším na vás, na všechny, až se uvidíme na konferenci. Těším se i na veřejných prezentacích. Vy víte, že, nebo radši to připomenu, že zítra máme prezentaci, bude prezentovat nejspíš manželka Jana tady v Trutnově, ale já tam budu taky. Pak jsem v Ostravě ve středu a ve čtvrtek jsem v Hradci. Tímto tenhle měsíc končí a plán dalších prezentací posílám co nejdřív na přelomu měsíce února, března. Takže tam se taky těším se na Ostraváky, těším se na Hradečáky, těším se na vás, na všechny. Tak se mějte moc hezky, jsem rád, že jsem to nějak přestal. Možná teďka ještě bych mohl mluvit. Nějak jsem se už teďka rozmluvil. Takže těším se, že se uvidíme. Přeju krásný večer, zbytek večera a těším se na vás na našich setkáních. Nashledanou.